náš pás už dlouho nevydrží. Trefa do černého. A mám tě. First blood. Dostali to. Vyřadili jsme je. Double kill. Mám cíl. Nepřítel se stáhnul. Cíl. Už zasáhli nás do nádrže. Máme je. Čekám rozkaz kvalku. Je po nich. Najdi nám další cíl. Připraven k palbě na cíl. Cíl ztracen. Střela neprorazila. Rozkaz k palbě. Je po nich. Najděte další cíl. Prošla skrz. Připraveni k palbě. Kam zmizeli? Přátelské vozidlo zničeno. Cíl zaměřen. Tahle prošla přímo skrz. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Máme je. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Dostali to. Je po nich. Najdi nám další cíl.